Takže dnešní přednáška bude na téma, když pěšci rozhodují partii, takže to i malá nápověda potom ty tahy. Nemusí být úplně jako třeba v prvním tahu ty tahy pěšcema, ale bude tam nějaký zásadní zlomový moment, kdy ten tah toho pěšce nějakým způsobem třeba transformuje, změní tu pozici, bude tam třeba nějaký úder nebo případně nějaký taktický motiv. Takže o tom se bude dnešní přednáška opírat a budou teda hlavně nějaké příklady. Tedy na to, kdy ten tah pěšce bude nějaký klíčový a zkrátka bude určovat další ráz té partie. Tak, jenom se zeptám, tak Filipe, máš nějakou zkušenost osobní třeba nějaký partie, kdy třeba tah pěšce právě rozhodoval ať v tvůj nebo soupeřovo prospěch? Tak klidně můžeš říct nějaký příklad nebo klidně napsat, klidně náleží na tobě. Bych nehovořil jenom já. Tak, koukám, že píšeš na kontrolu teda telefonu, abych tam stále nepřepínal. Dobře, tak jo, tak musíme pojmenovat a uvidíme třeba nějaký ten příklad, takovou situaci pojmenuje, takže máme tady první příklad. Tak a tady v tom příkladě teda, tady nám vehementně ten počítač tady ukazuje nějaký plán toho bílýho, jak by asi převáděl toho jezdce na nějaké lepší pole, což asi má pravdu, protože ten jezdec tady na B3 nestojí dobře, ale nicméně tady v tom příkladě je černý na tahu a mě by zajímalo, jak by si, co by si za toho černého navrhnul. Tak já to teda tady takhle přehodím. Tak, tady necháme trošku, tak to můžeme vidět, že teda ten černý asi třeba jako bude na tom někdy v průběhu třeba dobře, ale aby jsme neviděli ten nějaký základní plán. Tak, takže zkus promyslet tady tu úvodní pozici a navrhnout nějaký tah případně variantu nebo plán tomu černým. Jak by měl nějakým způsobem se snažit rozehrát třeba ty figurky, nebo zkrátka jakým dalším plánem, co by měl dělat. No, to když tady označím, tak když trefím správnou barvu, třeba ten střelec černopolný, ten teda moc velký výhled zatím nemá. A třeba tady ta věž na A8, ta je tam docela taky odkázaná zatím v velké pasivitě, takže možná, že to bude hrát roli i tady s těma figurkama, aspoň s některými. Takže zkus Filipe uvést nějakou variantu, nějaký tah. Já mám teda nějaký čas na rozmyšlení a počkám na tvůj odpověď, nebo klidně můžeš pak tu variantu sám říct. Tah, který budeš mít rozmyšlen. Tak, já se jenom zatím zeptám, jaký tahy si zatím stačil propočítat a jestli je tam nějaký tah, který právě ti přijde třeba, že by byl hratelný.
A nebo jestli vůbec, jak ti zkrátka přijde ta pozice, jestli třeba ten černý jako stojí jako hodně špatně, nebo stejně jako ten bílej, nebo třeba líp. Takže nějaký takový úvodní vhled, chápu, že ta pozice může být poměrně nová. A chvíli to trvá, než se něco promyslí, ale jenom takový zkrátka úvodní. Úvodní, můžeme říct, takový briefing, co na první pohled třeba si z té pozice zaznamenal, jak to na tebe působí. Tak, souhlasím s tím, že jako na první pohled to vypadá, že ten černý jako nestojí nic extra. Tak, zeptám se na ten důvod, proč jako hůř, protože jako na první pohled tak asi jako vypadá, opticky třeba, nejenom opticky, teda z mého pohledu, že se dívám na tu pozici přes dioptrické brýle, ale zajímal by mě ten tvůj úhel pohledu, ten důvod, proč zrovna trochu táhnu. Který ta figur vypadá právě, když tady trošku začnu do toho malinko takhle sahat a čmárat, třeba teda už jenom takhle matematicky nebo geometricky, že ty černé figurky jsou takové jakoby trošku, musí se uskromnit na třech řadách. Je pravda teda, že ten bílej zatím teda jako taky nevyšel někam dál než na tři řady, ale přece jenom teda tady ty pěšci nějaký na páté řadě, tak ty už přešli tu pomyslnou polovinu a tvoří trošku aspoň nějaký ten prostor pro toho bílého. Že on taky se vypadá, že třeba to políčko D5 možná může být třeba někdy slabé, když se tam dostane třeba nějaká bílá figurka, nebo když tam bude zesilovat ten bílej nějaký útok, nebo třeba ten pěšec D6 může být slabý. A taky když porovnáme, tak pardon, ten tak nechceme asi hrát, tak když porovnáme tady ty střelce, tak ten střelec samozřejmě má ten rozhled nebo vůbec aspoň nějaké zorné pole, má nějaké poměrně dobré. A ten černý střelec samozřejmě nikam ani nemůže, nikam jako nevidí, pasivně tady stojí. A tady třeba to políčko B6 je poměrně taky slabé, nebo aspoň se jeví, že ten střelec v spolupráci tady s tím pěšcem se tam může rád by se tam brousil zuby, samozřejmě ten jezdec tady zatím to jako vykrývá se, čím může, ale ten jezdec tady asi není jeho ideální jako políčko, kde by jako stál. Takže teďka, jestli právě nemůže ten černý zkrátka si tam poradit nějak, aby tu pozici trošku jako oživil. Jestli tam jako nevychází třeba něco, kde by ten černý mohl jako nějak ten vzduch, ten kyslík třeba do té pozice, který mu tam jako chybí, jestli tam nemůže nějakým způsobem to tam nějak uvolnit, rozvolnit, třeba nějakým způsobem, který vypadá na první pohled třeba, že jako nevychází. Taky takový tah třeba, nebo vůbec nějaké tahy, které třeba tě napadají, zmínit na toho výčtu, co si zatím prošel Filipe tou pozicí. Tak, tak, nějaká varianta. Tak, můžeme se na to podívat. Takže, tak, to vlastně vypadá jako dost drsně. Samozřejmě chápu, že to by jako bylo nějaké rozvolnění, pokud by teda nám to vycházelo a to rozvolnění by nás jako nestálo úplně moc, to znamená jako moc materiálu a třeba i partii. A samozřejmě C5 taky nějak vylepšit ty figurky, tomu rozumím, tam můžeme se na to zlehka nějak podívat.
Takže, tak, když to seberu, tak samozřejmě ten bílej předpokládáme, že sebere. Tady teďka, že nějaký způsob se rozvolňovat, se nabízí to, ten tah D5, ale už jsme teda dali jezdce pouze za pěšce. No, teďka teda sice dáváme do pohybu tady ty pěšáky, ale musíme teda rozhodnout, jestli nám to za to stojí, jestli je to jako dostatečný. A teďka kam teda ten bílej jezdec ustoupí. No, je pravda, že on by hodně rád si se dostal na C5, ale to jako tady máme na to vlastně čtyři figurky, které jsou proti. Když to teda tady podporujou toho jezdce jenom tady ty dvě, takže tady si bude muset někam jako odskočit ten jezdec a sem to úplně není vhodné, že jo? Na C3, protože tady by teda hned bychom se inkasovali bychom, kdybychom postupovali tím pěšcem dále. My jsme inkasovali další materiál, takže to není určitě taky vhodné. Takže by to jedna možnost teda ustoupit na G3. Tak, já bych to přestal tady trošku čmárat. Takže na G3 nebo pasivně trošku na D2. A případně možnost taky teda jít na G5. Tam teda asi ten jezdec se případně možná moc dlouho nemusí ohřát. A potom možná ještě záleží, jestli nám k něčemu může být. Ještě tady takový tah, který by to mohl jako opticky třeba komplikovat. Třeba jestli takový tah F6 třeba jakože taky napadnu. Protože samozřejmě v takovéhle variantě by to bílý mu jako asi nevadilo, protože má figuru navíc a ty pěšce, tady tu píchu toho černého docela zlikvidoval. Ale samozřejmě ten černý to dělat nemusí a může teda naopak samozřejmě toho pěšce nějakým způsobem dobírat. No, takže tady asi on tam může v klidu, má dostatek figur, jak to tady vyřešit a tady by teda zbytečně asi ten bílý obětoval toho materiálu toho pěšce zase zpátky. Nehledě na to ano, že teda tady by musel asi udělat nějaký preventivní tah. Takže tady ten tah F6 asi v tomhle případě nic moc, takže když zkrátka někam ten jezdec odejde, ten bílý má figuru navíc, je pravda, že jako můžeme někdy uvažovat o myšlence, že půjdeme někdy tím pěšcem dopředu, ale vždycky, když tím pěšcem půjdeme dopředu, tak oslabíme nějaký sousední pole. Jo, samozřejmě teďka ten tah nemá smysl, protože tady můžeme někam ty další pole oslabovat. A tady tím tahem samozřejmě můžeme napadnout toho střelce, ale zase oslabíme pak, pozveme toho jezdce zpátky, takže teďka samozřejmě se nabízí se sebrat tady pěšce, který se nám tady odkryl. Tady po nějaké výměně, teďka už bychom teda měli dva ty pěšce za tu figuru, už to nevypadá tak hrozně, napadáme další, rozehráváme si další figuru a už můžeme teda zase tady přemýšlet, co dále. Takže to jako tak. Tak, takže tady se překláníme na jezdce 5, tak jo, v tom propočtu. Takže teda ještě vezmeme jednou. Tak, jezdec je tady, jo, jestli může. Tak, protože on tam má zase méně cenné figurky, tak. Když to tady pobereme. Tak, takže tady z toho vychází, pokud by to bylo v téhle variantě, tady nemůže, ale asi teda myslíš tam na začátku, jo. Teda samozřejmě tady je třeba odhalit zásadní věc, nebo ukázat, že pobraní teda tady hned že je C3 místo toho, aha. Tak, takže tady by vysel ten pěšec, takže tady by teda ta figura byla za ty dva pěšáky. Podíváme se teda, jak to myslíš. Tak, protože samozřejmě tady ta varianta se nám rozvětluje. Tak, no a otázka teda, jestli teda chceme jít, nebo chce ten černý jít teda na to D5, i když to jako zní dobře, anebo jestli teda taky má rovnou už si sebrat toho pěšáka, protože pokud teda po D5, tak a co teda tady na to?
Tak D4, tak tady, že by se to vrátilo zpátky. Anebo je zde D5. Ta jedna možnost samozřejmě, to asi nebudeme počítat první. Tak, no, kdyby samozřejmě ten bílej vrátil ten materiál, tak teďka má se on sám čistý o pěšce, napadá tady střelce a někdy tady je ten tah F6, což jako pro něj taky asi není úplně nejhorší jít bez komplikací tady do pozice s pěšcem více. Tak a tady ještě teda máme zde D5, takže vytváříme nějakou větší hrozbu. Tak kromě samozřejmě tady garde, ohrožení dámy. Tak další, kde je v ohrožení, je střelec, což bychom ohrozili pak, když ho dobereme i krále samozřejmě. Tak, takže teďka jak to vidíme. Tak, takže to, co všechno visí, označíme červeně. A to jsou dvě černé figury a jedna teda bílá. Takže teďka ten černý teda musí řešit to braní. A nemůže si úplně tak dovolit tou dámou jít úplně nazdař Bůh, kam se mu zlíbí, že ono si bude muset podpořit toho svého střelce, což se samozřejmě nedá dělat nic jiného, protože tam by ještě hrozila samozřejmě vidička pak tady. A taky nám asi nemůže. No, samozřejmě jako může jít, ale přijde o to se šachem a ten střelec tady zatím napadené nic neřeší. Tak, takže ano, tady by teda mohlo dojít takové mezi výměně a teďka má ten bílej čas na to se svým černopolným střelcem nějak naložit a někam ho bezpečně umístit. No, možná třeba jako na F2. Ten zase tady na D2 samozřejmě překrývá chránění toho pěšáka slabýho a na C1 se nám asi úplně nechce. Tady nemůžeme, takže tady teďka jako je to těžký kam s ním. No, ale máme tady, když to vypadá těžce, tak tady se nám pomůže takový zlatá taktika. A sice tady, když budeme dobře počítat, kam všude podle pravidel může, tak uvidíme, že krásně takhle do centra, protože tady by samozřejmě černý přišel o dámu, takže to jako nevychází. Tak a tady ještě teda zmínka, tak se podíváme tady na návrh. Tak, co si přiložil, takže pojďte zde D5. Tak, jestli náhodou nejde to tom. Tak, akorát tady, když to seberu takto, tak teďka teda ten bílej má tím pohodu tím, že si může v klidu sebrat tady se šachem. Nebude moc teda ale dobrat tu věž, to jako v každém případě, to se nedá nic dělat. A nebo vzít tady tu dámu. Tak. Už nejhorším taky samozřejmě může někam tou dámou ustoupit a pokud by něco hrozilo, tak asi nejdřív sebrat. Tak a teďka budeme řešit, jestli ten bílý teda má něco dál měnit nebo radši neměnit. Tak, když vymění, tak automaticky teda pošle tu věž, která je v ohrožení. Tak, na nějaké políčko, co není v ohrožení, tak tady se nám to trošku jako komplikuje, ta varianta. Tak, když to teda zkusíme pobrat všechno. Tak, teďka teda ten bílej teda vypadá, že jako neudrží všechno, že jo? To tady jako asi nabral. Takže bude muset řešit to. Ale on má takhle, on má dvě figury. Oni jsou takhle, když teďka spočítáme materiál, to, co je navíc, tak, pardon, takže to jsou dvě figury za dva pěšce. No, takže by mu stačilo, když by nějakým způsobem to tady zvládnul pobrat. Takže možná uvidíme, tak, když zkusíme něco takového, ale on nám, že půjde někam, kam my nechceme, napadne nám nějakou další figuru. A my o jednu z těch figur zase přijdeme. Tady asi jsem se musel snažit jinak.
A možná tím městcem zase se pokusit někam jít zpátky. Ta otázka, jestli tady, aby jsme si pak pokryli tohle braní, anebo jestli je tady ještě nějaký, tady se jevilo, nějaký takový šach, kde budeme útočit najednou my. Kdyby teda on musel asi nějakým způsobem buď to jít pěšcem, nebo takto jezdcem to zakrýt. No, ta pozice jako není určitě jako úplně jednoznačná, ale ten bílej samozřejmě má pořád toho materiálu víc, takže by měl stát vždycky jako nějak v pořádku. No, vždycky může ten materiál vrátit. Tak, aby jsme se vrátili teda k té původní pozici, protože tady úplně my jsme se dostali do toho propočtu. Tak, sice ten propočet budeme teda taky potřebovat v každém případě, ale máme teda ty tahy pěšcem a tady ten úvodní tah teda zrovna je právě tím pěšcem. Jo, ale uvidíme, že se nám to trošku jako bude prolínat s tím, že tady třeba ta poslední míněná varianta dáma bere C2, věž bere C2. Tak, takže teďka propočítat to, když bychom si pustili tady ten kyslík trošku do té pozice naší, a otevřeli tady tu hru. Samozřejmě na první pohled to úplně není ono. Tak. Takže necháme třeba novou variantu. Tak, to zásadní asi proč ta kratší varianta, že jo. Tady máme teda, když on to sebere jezdcem, což asi není pro něj nic výhodného. Tak, když se to tady všechno zkrátka jako seká. Tak jsme v podobné pozici, my jsme teda ale nedali celou tu figuru, dali jsme zatím jako jednoho pěšce, ale toho jsme si hned záhy tady sebrali, aspoň v téhle variantě. Tak tady dokonce ten černý už jako vzhledem k tomu, že ten materiál je vyrovnaný, kdyby jsme dali vedle sebe ty předchozí pozice, tak tady ten střelec, že už jako má nějaký aspoň rozhled. Tady předtím byl, tady mu stála figurka, tady byl jezdec, tady byl pěšák, tady ta věž je mnohem aktivnější a tím pádem tady ta věž má taky jako nám našlápnuto dobře. A teďka otázka samozřejmě dát si pozor tady nějakého pěšce třeba na D5, otázka jestli právě bude slabý nebo silný, ale možná, že ho tady hned dokážeme hned napadat. Jo? Každopádně on jako dopředu zatím nemůže. Tak a samozřejmě to, že hrozí tady tou věží tady hned někde řádit na té druhé řadě. No, takže to by ten bílý asi, to by se mu nelíbilo. Takže ale co jako má dělat? Samozřejmě mu hrozí D4, ale zásadní teda varianta je, když on to sebere teda pěšákem, že? Tak a teďka teda otázka, jo, Filipa akorát zatím, co ten černý teďka jako dál dělat by měl? Jo, protože teďka jako teda to jezdce na E4 nemá po té oběti a jak jako kde má ten bílej aspoň nějakou jako slabinu, kam se mu snažit jako dostat. No, protože teďka samozřejmě pokud po D5 a když vezmeme tu variantu E bere D5 a teďka nevidíme nějaký další klíčový tah, tak samozřejmě by se nám asi do toho nechtělo, protože jsme dali jako figuru za to, aby se nám tady ten střelec jako aspoň tak jako pravým očkem rozkoukal. Ale možná by bylo až moc drahé, jenom pro takhle pro jednu figuru dát toho pěšce. Takže co teďka dál s tou pozicí dělat, aby to mělo nějakým způsobem cenu, ta oběť toho pěšce. Zkus Filipe navrhnout, co si tady s tím teďka počít. Jej zkrátka inkasoval a teďka jakoby říkal teda, tak mi ukaž teda, dal jsi mi pěšce, tak se ukaž, jak jsi to myslel, co. Ukaž mi, co za to máš teda.
Tak, kde je nějaká ta slabina? To už si vlastně zmiňoval, nebo tam, kam útočil ten černý. Tam, kam se snažil, nebo po kterém sloupci, že jo, se snažil útočit. Takže to je ta, ano, C2. No, C2 je políčko, pěšec tam vlastně na tom polootevřeném sloupci černýho, jak to všechno na sebe zapadá. No, polootevřený sloupec ze strany černého, má tady dvě figurky, že jo, ten černý, takže tam je poměrně silný, ten bílej samozřejmě teda tam tak silný není, nebo bude se tam muset nějak bránit, tu slabinu nějak řešit, když zatím ji překrývá ten jezdec, no, takže se na ní úplně nevidí, kraje je to zatím jenom dáma, takže ano, jo, takže půjde o ten C sloupec a nějak tu slabinu nějak to jako zkrátka tam víc odhalit. No, takže nám tam hlavně vadí ten jezdec, že? Protože kdyby tam ten jezdec nebyl, tak jsme tam vtrhli. My právě jsme ho odlákali a nalákali právě, aby si skočil do toho centra, jenže on ten jezdec nechce, protože dostal pokyn, že zkrátka prioritní pro bílýho, aby ten jezdec svým vlastním tělem blokoval ten přístup na to C2, tam černým. Takže to je zkrátka vyšší priorita. A teďka mi zkus napsat, jakým tahem teda bychom se snažili, no, z toho to vlastně jako vyplývá, když si to takovou logickou úvahou vysvětlíme, nebo pojmenujeme, že chceme, ano, no, že chceme na to C2 zkrátka. A to je to prostě to naše, ten plán, takže ano, my snažíme prostě nějak toho jezdce dostat, jako donutit, prostě jednak jsme mu zkusili to po dobrým nalákat ho vlastně na pěšce, ale na to zkrátka jako neskočil nám jako na ten špek, kdyby se dostal hned trošku do horší pozice, no a pak ten bílej, ku podivu, teda, protože ten černý, že ten prostor moc tam jako neměl, zatím to vypadalo s ním bledě, tak, takže ano, střelec B4, a snažíme se samozřejmě teda tady jako vyměnit, protože že tady zase se tam dostaneme. Nedostaneme se přímo na C2, ale jdeme na C3 a už na tom C2 se hrozíme. Teďka samozřejmě úplně to nejzákladnější je, že hrozíme sebrat zase toho pěšce zpátky. Jo, ten střelec před chvílí tady byl jako nic moc, že byl úplně zavřený, tak teďka proč ne ho dát aspoň za toho jezdce, přičemž my máme aspoň nějakou aktivitu. Tak. No a teďka teda otázka, co ten bílej by měl zahrát. No, tak, dám tady na výběr teda dva tahy. Jeden je, co se stalo v partii a jeden je, co se nestalo, ale co se měl stát. Takže zkus si vybrat, já to teda takhle otočím a můžeš se teďka zkusit cítit do toho bílýho a zkusit si vybrat jeden z těch tahů. Samozřejmě můžeš to podpořit nějakou variantou, protože jinak by to vypadalo z mého pohledu, třeba by to mohlo být jako typovačka. Tak, to je jenom prostor a až budeš vědět, nebo až budeš rozhodnutý pro jeden z těch tahů, tak napiš ten tah a případně nějakou krátkou nějakou variantu. Tady to není úplně o nějakým bum-bum pro počtu, nějakých velkých výměnách. Změnách, ale spíš tak jako pocitově, aby ten bílej nějakým způsobem řešil ten problém s tím C2. No, a co z který z těch tahů podle toho tebe bude pro něj lepší? Tak, máš nějaký nápad, nebo už jsi se rozhodl pro jeden z těch tahů, Filipe, nebo ještě chceš chvíli přemýšlet?
Tak. Takže to byl, jo. To jsem tam našlo přepsání, ale teda počítám, to je zde A2. Tak se hned na tu variantu podíváme. A teďka se zase na to podíváme z pohledu toho černého. Ta dáma bere, jež bere. Tak. No, jež bere, jezdec bere B4, jež bere B2 a věž A, B1. Tak, tady v té variantě asi je jasný, že z toho vychází lépe bílý, protože získal, že tady těma nějakýma výměnama figuru navíc. A tady to nějaký jakýsi dvojúder černého vykryl právě. Takže tady asi v tom případě to můžeme uzavřít a tady je to jasný, takže musíme hledat někde za černého nějaký vylepšení. Takže potom jezdec A2. No, on si asi zkrátka nemůže prostě dovolit tady hned sebrat, teďka na místě, no, protože mu visí ten střelec, no, takže to musí řešit. No, takže to je jako zase taky jako oplátky, anebo zase se trumfujou, přebíjejí se ten bílej a s černým, že teda ten bílej řekne, že já ti teda jako dovolím se mít, ale právě kvůli té variantě, což je jako zásadní teda vidět, a co si tady uvedl, to je dobře. Tady potom dobrání na C2, tak já ti zkrátka seberu zase ale figuru, jo, což je cenější a tady ten dvojúder na ty jezdce ti nevychází, protože tam mám věž A, B1. No, takže tím pádem to musí jako uznat i ten černý. A tady po tom tahu by se musel zkrátka vrátit tím střelcem. Jo. To se nedá nic dělat, tady nějaká další taktika, jako nic mu tam nevychází. Jo, mohl by teda jako ještě přemýšlet o tom, jestli si nevzít tady pěšce, ale to se jako není ono, protože sice jako pěšce mám hned, jo, ale tady zkrátka ten jezdec se nám vrátí, rozehraje se věž a tady na nějaký útok na C2 si můžu jako na nějakou dobu zapomenout a dokonce i ten pěšec D5 najednou, on ho pak příštím tam ten bílý může vykrejt, ale tam si asi taky úplně nezautočím, takže ten černý, já nevím, že teďka někam ustoupí, nebo možná teda mohl teda na B4, aby aspoň jako vytvářel nějaký tady jako tlak. No, ale tady ten bílej asi si s tím nějakým způsobem dokáže poradit. No, možná může někam při nejhorším tam dát tam věž, připravit si tam. A nebo otázka, jestli si třeba může dovolit tam nechat takhle stát a s tím, že tam pak bude zkoušet odlovit tu dámu. No, ale to není úplně ono, co by ten černý tady chtěl, takže po jezdec A2, on se může v klidu zase vrátit střelec D6 a teda tu hrozbu bílýho vykryl a teďka teda zase bude čekat, co na to ten bílý. No, samozřejmě teda je pravda, že on se může jako vrátit zpátky, takže to by jako pak značilo asi nějakou remízu. No, otázka, jestli teda ten černý přeci jenom nestál tak jako úplně nejlíp. No, takže zkrátka ta remíza, nebo tady ta remízová pozice asi trošku objektivně asi je, ale teda ten bílej v té pozici nezahrál to jezdec A2, což asi jako měl. A zahrál tady teda trošku pochybně střelec D2, což jako na první pohled nevypadá špatně, takže si Filipe našel jako možnost lepší za to bílýho, než teda zahrál tady pan Sigurjonsson jako bílý v té pozici. Ale uvidíme teda, jako co byl ten problém. Že? Ten jezdec je jednak klíčový, že chrání tuhle slabinu a ještě jsme taky nezmínili, že on chrání vlastně taky tohoto pěšce. Jo? Samozřejmě, že ten střelec zase tady malinko může jako taky být zajímavý, že bude ostřelovat tady ten bod na E5. Tak, půjdeme dál. Takže teďka teda, aby se ten černý hnul z místa, že jo? Tak, ještě počkej na komentář, jestli nebude něco tady k variantě. A ještě tak se pak jinak posuneme dál.
Tak, no určitě pokud je nějaká nesrovnalost, nebo kolik třeba něco přehlíd, nebo jakýkoliv dotaz v nějaký variantě, tak určitě buď to je zastavit rovnou ústně, klidně, pokud je mikrofon, to se zastavíme hned v tom místě, anebo nebo určitě aspoň napsat, aby nezůstalo něco nějaké nevysvětlitelného, nebo nějaké pochybnosti. Příkladů máme dost, ale určitě lepší si to projít všechno v klidu postupně. Tak, jo, jako na první pohled samozřejmě, když porovnáme ještě, tak tady, no, tady v tom stavu, jo, ty dva tahy, jako na první pohled, jako to jezdec A2 taky přijde jako divný. Protože ten jezdec jde jako na kraj, odhaluje tam to C2, je tam úplně takhle jako divné, když to takhle, že jo, to působí ten střelec tak jako trošku jako normálně, no, nechceme, to je ten zase, ale to je v pořádku, že máme ten takový ten radar nebo takový čidlo, že prostě figurka na kraji šachovnice, jakože obecně, že jo, nebo drtivé většině nestojí jako dobře, no, to, že nám tam jako signalizuje, ale teda, když to propočítáme a když to konkrétně prostě ten propočtem si dokážeme nějak, že tam nějaká jako jiná chyba, která si zasluhuje větší pozornost, tak zkrátka teda můžeme i porušit to teda, že jdeme tou figurkou na kraj šachovnice, kam bychom normálně dobrovolně nešli, no, ale nesmíme teda zapomenout na to, že na kraji a aby jsme se pak o ní taky postarali. Takže teďka teda se podíváme, proč to střelec D2 teda není úplně ono. Tak, samozřejmě teda jdeme do toho s tím, že jsme tam chtěli měnit a likvidujeme teda obránce, on ten samozřejmě jasně, že to bere střelcem, proč by tam jinak šel tím střelcem. Tak, takže teďka teda trošku teda tady začal se měnit ten směr těch bílých figur, ale to zatím ze strany černího je pokrytý i tou dámou. Takže teďka teda přišel čas si dobrat pěšce a rozvolnit zase další figury, případně tímhle směrem. Ale samozřejmě ten je zatím ještě vázaný tady na tom místě, protože ještě dělá ten důležitý úkol a sice působí tady na toho pěšáka, chrání ho. Tak, nicméně, ale jak vidíme, vyměnil, zmizel ten černopolný střelec, který byl dost úděsný na té pozici, takřka nejhorší. Materiál máme vyrovnaný, ale tak nějak trošku, že ten černý nějak slušně stojí. Tak, takže teďka máme teda jezdec bere D5. Tak, hrozí zase, že je to nepříjemný v tom, třeba, že jako konkrétně té variantě, že hrozí pořád ten černý něčím. Jo? Ten bílej vypadal, že tak jako má prostorovou převahu, jo? A když se nebude jako nic dít, tak jako postupně bude mačkat toho černě. Což by se stalo, ale potom D5 slunce rozvolnil a tady teda důležitý teda je tam vidět ještě to střelec B4 v té variantě, aby ten černý se jako do toho osmělil to zahrát. Mně teďka zase hrozí nepříjemný, že zase ten bílej musí najednou prostě furt něco počítat najednou. No a hrozí mu teda zase nějaký další tady braní. No, což by určitě rád udělal, protože tady ten jezdec na B3 nic moc. A my si toho svýho jezdce můžeme tady nějak jako rozehrát asi snadněji. No, takže tady to braní a ještě, že vezmeme pěšce a ještě, že se dostaneme na to C2. Tak to je nepříjemný, takže ten bílej. Bílej teda ano, bílý věž F3, no, což zase samozřejmě ten bílej, pokud je to možný, dělá taky něco pro sebe, protože on by třeba chtěl zdvojit a hrát třeba na tom královském křídle, někdy rozbourat, jakmile třeba byla nějaká výměna, nebo jakmile by ten jezde zmizel, tak to F6 by tam rád hrál, by ho tam prostě zahrál, no, i za nějakou cenu oběti, nějaký rozbití té pěšcové struktury. Tak, víš, F3. Tak, no, a teďka teda, co ten černý teda, že? Teďka ten bílej nás asi přesvědčil, že jako to asi úplně nechceme, že jo? Že tam dávat tu věž, by si ji tam dal na Cčko a my bychom museli řešit, kam zase tou dámou. Ta naše dáma jako nemá úplně tak jako na výběr, protože na B nemůže, na C by nemohla. No, potom jít na D zase, tak tam
tam by byla hned pod úderem na D8 zase jako to je asi jediný políčko, kam tak jako může, ale asi tady překáží pohybu těch věží. Takže teďka musíme reagovat na to bílýho, že nám jako znepříjemnil, nebo takřka jako znepříjemnil nám určitě to braní, že je výhodný pak jakoby pro něj tím, že si tam rozehraje tu věž. Takže teďka teda zkusit vymyslet za toho černýho, co teda s tou pozicí dělat. Jo? Myslíme samozřejmě na naše figurky. Musíme ještě nějaké figurky jako rozehrát, protože ten bílej pořád z toho prostoru má tak trošku víc. Ty figurky trošku jako má jasněji asi, jak je jako rozmístit. Takže ještě než si dáme přestávku, nebo to asi bude tak poslední před přestávkou, protože jsme tak v polovině, takže po přestávce bychom pak dojeli tady ten příklad a pak si dáme další příklad, který tady mám připravený. Vidíme, kam až se dostaneme. Tak to zbyde na někdy příště. Takže ještě do přestávky zkusit teda navrhnout černý motah. Takže až budeš nějaký návrh mít, Filipe, tak ho tam klidně rovnou napiš. No, podíváme se na to. No, v klidu můžu si dát čas na rozmyšlenou, nic neuchvátat. Tak, máš něco rozmyšleno teda, kdyby už zkrátka třeba byla nějaká časová tíseň, co zkrátka teda s tou pozicí jako černý udělat. Tak, tady jedno doporučení, tak na převod, takhle. No, tak, takže postupně vylepšit tyhle dvě figurky, tak, to zní rozumně, tak, teďka jenom v jakém pořadí, takže tady teda zkusíme tu variantu, co si napsal, tak je to nějakou obětí pěšce, s tím, že teda, že by si jako dobral dál toho střelce. Tak, to sice jo, ten bílej nemůže asi nic dělat, ale zásadní teda, jestli, tak no, co dál teda, komu je tohle to výhodnější, teďka má bílej zase pěšce zatím navíc, jeden mu visí jako sebrat a visí mu figura, což vypadá jako slibně pro toho černýho, že se něco dobere, ale bám se, jestli tady nebude mít nějakou výmluvu. Tak, teďka utek, nebo neutek, kde jsem pokryl si pěšce a na takovýhle, dobře, teďka věše více, tak a teďka teda by mohl možná se z toho vymanit, takže utek se střelcem a pěšce si pokryl. Jo, samozřejmě ještě teda může nějakým způsobem pokračovat dál, že nějakým dalším napadením, buď to tady věže, anebo možná se jeví taky nepříjemný třeba takhle, nějaký šachy a tak. Takže to jako taky, ale to je jako možná zbytečně dlouhý propočet a řešit to on samozřejmě někdy může, tady v tom případě možná může vyměnit, a když je to úplně asi ono. Tak, jako je to možná, že to takový jde,
Ale to je dost jako komplikovaný, takže asi otázka třeba, jestli to nejde, jo, jestli to nejde právě prohodit. No. Někdy třeba jako ty věci jako úplně nekomplikovat a nejdřív si zahrát třeba ještě 8 s tím, že právě tady no, už nám se počítač nebo tady poradce se nám ošívá, že už by rád si tady šel pěšcem dopředu. No, což teda, když uvidíme, že můžeme, jako nemusíme tak nějak vyloženě někam spěchat. A to E4 je poměrně jako nepříjemný právě pro toho bílého, protože sice teda jako ten střelec tady ten, když by to záleželo jenom na něm, a ten bělopolnej nebo bílej, černopolnej, tak by se rozehrál, ale by se asi dlouho neradoval, protože ta věž musí někam jako odejít. A pokud ta věž bude někde na třetí řadě, tak potom třeba hrozí i E3 a odříznout od toho chránění a pak zase někdy bude hrozit zase sebrání. No a můžeme samozřejmě nejdřív, nemusíme spěchat, ještě si tam dát toho jezdce. Jo, takže to věž E8, nemusíme asi ani toho pěšce obětovávat tak jako drsně, když by nám to možná jako vycházelo. Ale tady si myslím, že ten pěšec teda může ještě dost znepříjemnit život tomu bílému té party. Tak, jenom se zeptám. Tak, můžeme si dát klidně pauzu, jestli potřebuješ nějakou 5-minutovou třeba, nebo jestli bude stačit jak se občerstvit. Tak mi jde jenom vědět, že bychom dali nějakou přestávku, aby jsme takhle u toho nebyli permanentně, nebo samozřejmě jako můžeme. Tak, takže bez přestávky, dobře. Tak, kdyby si potřeba pak náhodou nějak si odskočit nebo něco neočekávaně, tak to klidně jenom řekni, abych tady pak nepovídal jenom takhle pro sebe. Tak, dobře, jdeme na to. Takže tam necháme to vyše 8. Tak, no, s tím, že teda teďka ten bílej musí řešit tady nějaký postup. Takže, no, hrozí to E4. Ten bílej se musí na to nějak připravit a to E4 jako mu úplně asi nevoní. Asi by to nerad by to jako dopouštěl, pokud jako to může nějak zabránit. A ten bílej tomu jako může zabránit, je to možná tak jako s podivem, ale může takhle netradičně tu věž vyvinout tady na A4. No, což jako normálně asi neděláme. No, normálně by ta věž šla asi jinudy. Ale proč ne, ona může případně někdy blokovat, nebo případně někam se dostávat do útoku, nebo třeba tady napadat tu dámu. No, takže to je věž A4, takhle nezvyklé, ale dostává se jakoby i hned do toho dění. Samozřejmě teďka jako to E4 se jeví, že asi hned to jako nepůjde, nebo bychom museli řešit zase nějakou oběť. Tak, takže teďka, abychom nemuseli řešit oběť, ale taky věc, že to jsme si toho pěšce pokryli vlastně už třikrát, takže teďka je na čase právě zahrát ten tah, co si původně přemýšlel ty, a to je, že si zlepšíme zase figurku. Jo? Takže zlepšíme si figuru, teďka už nejhorší figura, nebo stále pořád teda je ta věž, na kterou jsme ani jako nesahli asi během celé té partie, ani té ukázky. Ale už se zase blíží, že jo, možná její čas, že se někdy dostane třeba na volný sloupec. Tak, takže teďka zase, no, jak se to zkrátka přelívá, teďka zase my chceme nějakým způsobem zase tlačit toho pěšce dopředu. Tak, a zase si prosadit si ten svůj plán. Tak. No, tak jaký je tam ještě tah, aby ten bílej tomu nějakým způsobem bránil? No, už ty tahy zkrátka může se stát, že ty figurky nestojí tak dobře a že to zkrátka jako nepůjde pořád bránit. Tak ten bílej se rozhodl ještě nějakým způsobem tomu zamezit a bojovat tady takovou bitvu o to políčko E4. To by se mu samozřejmě podařilo to nějak zablokovat, zabarikádovat, tak by na tom nebyl úplně zle. Takže jaký on tah teda asi zvolil? Co bílý, já to teda otočím asi nazpátek, jaký tah zvolil? Ten bílý, aby se ještě snažil bojovat zuby nehty o to pole, o ten tah E4 znepříjemnit
to tomu černému, na tom to zkrátka zadarmo. Zabarujeme ještě to políčko. Tak, ty možná můžeme nechat neutrálně. Tak, Filipe, co myslíš, že teda ten bílý mohl zahrát, aby ještě nějakým způsobem zabojoval u to pole? Tak, ještě čtyři jako může. Když nepřisouvá další tu figurku, tak, ještě čtyři by mohl napadnout tu dámu. Tak, no, ta dáma, no, ještě čtyři vypadá celá nepříjemně, to v každém případě. Dáma by se musel někam vydat. No, na D sloupec jako, na jednu stranu se nám tam asi úplně nechce potom někdy chodit pod nějaký ten úder, případně tady pod toho jezdce. Samozřejmě na B8 se nám nechce, na B6 nemůžeme, těch polí moc není, takže to teda zbývají nějaký pole na D-sloupci, nebo případně dáma E7 a zase se snaží tlačit toho pěšce, takže asi to vypadá dáma E7, takže ještě čtyři jako není špatný tah, protože ten v partii, teda ten bílej zahraje ze D2. No, tím, že třeba on by se snažil, že pokud by měl čas, teda pokud by mu to bílej dovolil, zkrátka to tady blokovat nějak a dostat to teda do toho, že ten černý si to E4 nezahraje. Tak, no, vidíme teda, co s tím teda udělá ten černý. Ten černý teda teďka nemůže zase prosadit to E4, je to pro něj nevýhodný, tady nějak obětovávat toho pěšce v tenhle moment. Ale to je zde D2 není plně jako bez nějakých závad, bez nějakých mušek. Není to ideální stav těch figurek rozložených a právě to má trošku tu nevýhodu, že ta věž tady zůstává nekrytá, ten černý se rozhodl zahrát dáma D7. No, napadá teda tu věž a naznačuje jí teda, že se bude muset nějak rozhodnout, teda co dál. Tak, může teda jednak pořád teda na to C4, tam buď to jí můžeme měnit. A nebo po věž C4 teda taky v tenhle moment by možná mohlo hrát roli, že můžeme dáma B5, no, dát jí tady do vazby tu věž, takže z toho důvodu asi to nemusí být taky optimální tah. Tady ten bílej se rozhod zahrát věž H4. Tak, pořád teda se snaží kontrolovat tu čtvrtou řadu, tady tu linii a pokukuje možná taky už po nějakým, tak po nějakým, jdeme na, tak jdeme rovnou na 4. Tak, na variantě a pokukovat po nějakém útoku na tom královském křídle, na toho krále. Což si asi původně ten bílej jako představoval, že to tak skončí. Tak, tady nicméně teda, pokud teda on tam není tou věží na C4, tak my můžeme pořád tady nějakým způsobem měnit, můžeme vyvíjet nějak i tu věž. Tady se ten černý rozhodl vzít rovnou. Zde zbere C3. Tak, co by se stalo, kdyby to vzal věží. Tak. Tak, protože teda tady teďka jsme zase opustili trošku to téma, ale my se k tomu zase za chvilku dostaneme. Tím jsme začali, že ten úder hlavní byl tím pěšcem. Tady je zajímavý teda, abych to teda taky na první pohled, i když tak, zase po věžce 3, my si můžeme dostat věž zde 5 a
Tak a co vlastně, proč teda on to v partii sebral, to BBRC 3, což jako na první pohled vypadá divně, ale má to jeden praktický důvod. Takový úplně jako základní, a to sice materiál, protože ta věž nám chrání, nebo věž si chrání toho vlastního pěšce na F5, což je jako trošku podřadný úkol, ale nicméně teda nicméně ten bílý se rozhodl radši tak po tu strukturu radši si poničit, než to pěšce na F5 obětovat. Tak, věž AD8 teďka v ten moment, tak je to ve hře. Když AD8 má to smysl samozřejmě, že cílíme se na to jezdce, který tady nestojí úplně silně. Nicméně, tady v tom případě zase se vracíme tady k tomu tématu našemu a zkus promyslet, jestli teďka, jestli je ten tah E4 postup toho pěšce, jestli v tenhle moment se jako nevychází, jestli by třeba nerozhodl tu partii, nebo jestli naopak toho pěšce ztratíme. Takže přiřadit k tomu tahu E4, vykřičník nebo otazník. Tak, dám se prostor to promyslet a vrátíme se k tomu. Tak jo, takže teďka jenom byl dotaz na to, jestli nejít už třeba E4. No, protože teďka může se tady vyskytnout takový jeden taktický prvek, se kterým to bude asi snoubeno, nebudu úplně teda jmenovat. Asi na to přijdeš. Takže otázka zní teďka, jestli místo toho věž AD8, jestli třeba nezahrá E4. No, jestli to E4 vychází nebo nevychází. Jakou značku k tomu přiřadit. Za to E4, jestli je to vykřičník, jestli je to třeba ještě lepší, než to víš AD8, nebo jestli je to nějaká ztráta, jestli je to zkrátka předčasný tah. Se tak to rozhodnout pro další postup. Samozřejmě to klíčový to je v každém případě. A jestli si teda přiblížíme k vítězství tímhle tím tahem, anebo jestli naopak bychom se nám to vítězství vzdálilo. Takže to vypadá tady z toho, že E4 ano. Tak ano, jedná se o to, že tady právě se vyskytuje nebo začíná se otvírat tady ty linie, ty centrální sloupce a ten král najednou tady trošku má problém s tím, že musí chránit někdo a ten vstup na první řadu musí být nějakým způsobem řešený. A teda právě tak, když teda on by samozřejmě asi tady neměl brát věží, protože ty varianty, co si uváděl, protože tady ještě může brát jezdce, a získá klasický materiál, ale tady v tom případě teda ano, tady vložíme ještě toto.
A když to teda vezmeme, dobereme to úplně do slova, tak teďka, že jo, už tady jenom zkrátka ten bílý může představovat a je problém teda, že ač to jako má pokrytý dvakrát a my to tam máme taky dvakrát, tak problém je s tou první řadou. Tak, takže ano, E4 tady v tom případě využívá všechny možnosti té pozice. A tím pádem je vidět, že ten bílej už dávno nestojí nějak jako hezky úplně nebo pohodlně. A že zkrátka nevychází teda to braní a on se musí teda stáhnout nějakým způsobem a řešit to. Když by to zablokoval tady, tak tam vždycky asi bude vadit, že ten jezdec může nám náš tam skočit dříve či později tady přes D5, případně pak tady nějaká vidlička. Takže ten bílý se rozhod dejít na F1. Tak, teďka jenom v krátkém sledu už to tady asi projedeme k tomu závěru, aby jsme se podívali na další nějaký propočet a kdy můžeme nějaký takový tah pěšcem nebezpečný nebo kritický a klíčový vidět a zažít a využít. Nebo na který si naopak dávat pozor, když budeme na druhé straně šachovnice. Takže pověš F1, ten černý teda ještě nevyvinul tu věž, ale zahrádá má C6, tím teda zase kreje ještě dopředu toho pěšce a zase zaměřuje tady tu slabinu C3. Ta pěšcová struktura bílýho, že tady na dámském křídle není úplně nějaká zářivá, i když samozřejmě ten pěšec na B7 nemůžeme říct, že by byl nějaký silák u toho černého, ale nikdo ho zatím neotravuje, že nikdo na něj neutočí. Tak, dáma C6, přišlo H3. No, H3 už víme proč, protože tam nechce ten bílej do nekonečna nějakým způsobem řešit a muset tam nějakou figurku vázat na té první řadě do nekonečna, takže to je nějaká profilaxe. Tak, a teďka teda tak poslední asi tah, co bych se zeptal tě tady v té ukázce, co bys si hrál teďka za černého. Jaký tah? Tak. A potom se jenom dojedeme, jak to šlo v partii a dáme si další příklad. Tak, já tady vyznačím dva tahy a schválně mi řekni, jestli jeden z nich si počítal a ke kterému byste se překlonil. Tak, byl jeden z těch tahů, dáma bere C3 nebo tah E3, vem propočtu za tak krátký okamžik, z těch tahů oslovil a mi to dokládá, že by asi měl být, protože to, co bychom v první měli počítat, že šachy tady nemáme, tady nějaká taktika ve vzduchu nevisí a to další, co nás zajímá, nějaký braní, což jeden z těch tahů je a další tah je hrozba. Tak, dobře, dobře. Tak. Tak, těchom chvíli ještě počítat a budeš mi to rozmyšleno, tak. Tak mi řekni, i tak by si preferoval a jaký by si se rozhodl pak na šachovnici udělat teda tím pádem.
Takže tři. No, tak ověříme teda. Tak, když zahrou dáma C3, tak co se ti na tom nelíbilo, na tomhle tahu? Tak, zatím jsme zblajzli jednoho pěšce. Zíme se borat další pěšce a to tady máme i na podnose na výběr. Tak. Takže tady asi je problém s tím, že ten bílej si může sebrat tady na E4, že? Jo, napadá tu dámu. Když tady někde něco dál budu pobírat, tak to asi není úplně ono a ten král se nám najednou tady odhalil a byly by tady docela značné komplikace. Jo, na nějaký šachy. Když půjdu doprava, tak už vysí pěšec, když nepůjdu, tak už zase pro změnu vysí jezdofu mat. Tady asi už ten černý nic nenadělá. Takže na to si dát pozor. A když samozřejmě toho pěšce nevemu, tak můžu hrát sice něco jiného, ale ten bílý vždycky tady ty jezdce může vyměnit a v té těžkofigurové koncovce bude mít samozřejmě na šance na remízu poměrně dobrý. Tak, když přijde tak E3, tak teďka ten jezdec si tam nevyskočí na to pole E4, tam asi ideálně kam bych chtěl, může jít samozřejmě na F3. Tak, tady šel party na C4 s tím, že ještě chce nějakým způsobem asi operovat tady nějakým napadením a dobráním toho pěšce, protože jakmile ten pěšec na E3 tam bude trvalé, tak pak samozřejmě nějaký postup toho pěšce, no, je to tam určitě ten pěšec nepříjemný. Tak, přišlo věž E7. Tak s tím, že teda plán asi teda tím pádem je takovej, zdvojit věže a ta dáma není úplně ideální blokér a blokovací figura, ale musíme ji dokázat samozřejmě jak vystrnadit. Tak, takže věž E7, ta partie se dá stalo věž F3, samozřejmě se snaží zase napadat, už napadá třikrát. Tak, přišlo věž AE8, ta na to se ten černý chystal. Ta přišlo věž D4, samozřejmě se, když by to tady vzal, tak tam je se v problémech. No, když to tady nějak se pokusí teďka brát, tak tady máme jednak, jestli koukám a vidím, je D5 asi úplně nevoní tomu bílýmu a případně ještě tady taky možnost tahu dáma C3 už teďka. Nějakým problémy, takže za to se ten bílý tomu nějak nevychází, takže proto tady hraje teda věž D4 a přichází teda ten plán jezdec D5 s tím, že hrozí jezdec C3 a tady, že mu to teda všechno s tím pádem krachne tomu bílýmu. Tak, jezdec D5, tak ten bílej teda už jako nemá moc možnosti, co s tím jako dělat. No. Mohl dělat ještě věž D3, ale věž D3 se asi nevychází z nějakého jiného, protože tady prostě už nekraje toho jezdce. No, takže ty figurky úplně to nezvládají. Tak tady zkusil aspoň ještě nějak, jo, pokud už jako není nějaká možnost, tak samozřejmě snažíme se nějak komplikovat, aby to ten soupeř neměl úplně zadarmo. Takže tady je no, zkrátka nějaká komplikace, nějaký figurky, když přichází do kontaktu, tak F6, tak černý šel věž E4, tak nějaký braní zase nepomůže, protože za sebe pod úderem ten jezdec a ten jezdec to tady zase brání tím svým tělem ten C sloupec, jako vlastně to bylo na začátku, tak ten bílej tady zahrá věž G3, snaží se teda tady vytvářet nějakou hrozbu, na to pozor. Jo, musíme samozřejmě věnovat tomu pozornost, tady teda je nezbytně nutný zahrát G6, jo, dát si pozor teda, ale tady ten bílej nemá cestu nějakým způsobem, že by se tady nějak dostal, že by nám tady hrozil nějaký matem, jo, protože teda ta bílá dáma a ta bílá věž tady překážejí, takže tady to není na pořadu dne, že by nám to tam hrozilo. Tak, přišlo věž G4. Snaží se držet nějakým způsobem tu čtvrtou řadu.
Tak, jednobraní, tak výměna, tak pardon, tady dokonce přišlo HBG4, tak, no, tak asi právě jedině, takže ještě ten bílej doufá teda v nějaký takovýhle dlouhý transport ty dámy. A ta věž, že to tady zkrátka bude vykrývat. Tak, jenže na to už je asi trošku pozdě, tady ten okamžik, protože tady je zkrátka, že to bude C3 a když se tam probojoval, teda mám si ustoupit a tady ty figurky už taky nejsou úplně tak stabilní, protože nejsou ničím chráněný, nebo ta věž chrání to samozřejmě to jezdce, ale ta věž může být pod úderem, pak tady visí ten pěšec a tady se ten bílý vzdal. Takže teďka a teda se vrhneme ještě na druhý příklad. Tak, já si ho tady otevřu. Tak, a to sice... Tak, ten pak si teda dáme, co teďka máme na výběr. Ten všechny tady už nestačíme. Tak, můžeme si dát třeba tento. Tak, jo, teda takhle malinko zvětším. Tak, a co bychom úplně neodhalovali, co všechno tam je. Tak. Tak, tady necháme to jenom tenhle, protože se tam té hlavičce, kromě teda toho, že to byla partie mezi Grigorianem a Psachičem z roku 1979, tak je tam zase nějaký nějaká nápověda potom k tomu průběhu té partie. Tak, takže tady zase se můžeme podívat, teda budeme to nechat takhle za bílýho. Zkus jenom tak pár slovy a pocitově mi říct nebo napsat, jak myslíš, že ta partie nebo ta pozice stojí, jestli je na tom jako zase lépe bílý nebo černý, nebo je to tak nějak jako nejasný, vyrovnaný, případně nějaký hlavní kritéria té pozice, to znamená třeba, jestli tam nějaká výrazně jako super figurka, ať bílýho nebo černýho, nebo se nějaká slabina, to slabý pěšec, pasivní figurka a potom až to tak nějak zhruba se dostaneš trošku spojíš s tou pozicí, tak jestli tě tam napadne, to se pak podíváme, řeknu ti, kdo je na tahu a jak co dál pak budeme s tou pozicí, s tou ukázkou dělat. Takže jenom tak vyhodnotit tu pozici, jak to stojí a o co tam tak asi může jít, jestli je tam nějaká významná figurka, kterou se to pak bude opírat, nebo naopak nějaká slabina, na kterou budeme mířit. Tak, takže přijde vědomí. Tak, je to možný takhle na první pohled, když se na to mrkneme bez nějakého dalšího informací, kdo je zrovna třeba na tahu. Tak, materiál máme vyrovnaný. Tak, aktivita figurek, no, kdybychom samozřejmě hodnotili, no, jak tady jsou vyloženě zatím. Vyloženě nějaké pasivnější figury, které zatím nemají úplně tak jasnou hru. No, třeba i ten střelec, dejme tomu ta dáma. No, věž samozřejmě tady. No, ale jsme tak krátce po zahájení, takže se dá očekávat, že teďka teda ty figurky sice jako zahrály aspoň tak jednou, ale teďka bude teda samozřejmě práce s tím, jak
je vylepšovat. Tak, já teďka otočím, děláme to tak, že bude černý na tahu a mě by zajímalo teda, minule jsme měli úvodní tah D5, tak zkus propočítat ten tah D5, jestli ti přijde, jestli v tenhle moment, jestli je žádoucí, jestli je vhodný, jestli teďka tomu černému, jestli vychází, anebo jestli naopak není zrovna teďka ten pravý čas. Takže ti bude třeba propočítat nějaký varianty a tu zásadní potom teda říct, jestli ten tah zahrát nebo nezahrát a můžeš tomu přidat i nějakou variantu, kterou je schopen propočítat. Takže já chtělám ještě nějaký čas a potom se podíváme na to, jestli, jak je to s tím tahem D5. Komu bude výhodný. A pokud teda by ti vycházelo, že ten tah D5 jako ne, tak případně zkus teda tomu černému doporučit samozřejmě nějaký jako jiný tah. Jo? Aby to nebylo prostě jako nevychází a takhle jenom kriticky to odsoudit, ale samozřejmě ten černý pak musí jako něco hrát teda jako jinýho. Tak, samozřejmě to D5 je takový tah, který jako bez propočtu se neobejde. A těch variant tam jako není úplně málo. Tak, ta A5A4. Tak, jasně. Tak, když to vezmeme A5A4, no, ten plán. Tak, samozřejmě asi teda koukám, že by tak nejde asi úplně hned. Protože tam na A4 to má pod palcem ten bílej, to políčko, protože tam je dvakrát jezdcem a dámou. Tak, ale zásadní věc je, že teďka vlastně teda, no, tady nám útočí na to B6, zatím teda jako máme tak lehce vykrytý, a to sice jenom jednou, což jako může být taky problém, kdybychom zahráli A5, a při tahu A5 je trošku nepříjemnost, tak jasně, to nejde jako hned, ale to tedy jako hned jako jinýho, protože teda A5, A4 po A5 je nepříjemnost, že dost citelně oslabíme to políčko B5, kam by se právě třeba jeden z těch jezdců rád jako dostal. Protože třeba teď, když se podíváme na ty jezdce,
tak bohužel jako, no bohužel pro bílýho, tenhle ten jezdec je trošku mimo hru, no asi teda šel tudy a bude se teďka snažit nějakým způsobem dostávat do hry, bude mu to chvilku trvat, no, když by teda samozřejmě mohl pak skočit rovnou na B5 a dál okupovat třeba nějaký zajímavý políčko, tak by to pro něj mohla být výhra, i samozřejmě pak pro bílýho. Tak, pokud teda bychom neřešili, že jo, nešli bychom to D5, tak je třeba teda se podívat, že fakt jako je problém, že bychom mohli přijít od toho pěšce na B6. Ne? Takže v tom případě jako asi jediný, jak to jako řešit, je střes D8, což jako je tak asi, co se nám úplně nelíbí, asi ten podobně jako v tom předchozím příkladě, tak ten černý je zase na třech řadách, tady teda ten bílej má figurky na třech řadách, ale samozřejmě, když to znamená s těma pěšcema, který tam nepříjemně vystrkou rušky až na tu pátou řadu, tak ten bílej samozřejmě toho prostoru má víc, no, což na ten první pohled zřejmý. Takže ten černý tam by tam nebyl úplně tak pasivní, no, to střed D8 jako brání to, šlo by to hrát, ale jako samozřejmě to ovlivňuje tady tu spolupráci těch figur, těch těžkých na té osmé řadě. A samozřejmě to nechci jakoby evokovat, že, nebo ukazovat, že po každý ten úder v centru je jako dobrý. No, samozřejmě může záleží na tom propočtu, na té situaci, jak to je. Ale tady v tom případě to D5 je v pořádku. A samozřejmě teda musíme se podívat na ty nějaký varianty. No. Tak, když to vezme Ečkem, no, protože zase on si jako nemůže dovolit asi úplně nic s tím jako nedělat, protože přece jenom, že jo, tady má nějakou působnost ten černý a to E4 by mohl zkrátka všechno tam dobrat. Nemůže si dovolit ani tady nějaký přetažení, no, takže když to vezme takhle, ebere, tak, jo, pokud by to samozřejmě došlo tady k nějakému dalšímu braní teďka, když to automaticky vezmeme a tady všechny teda budeme počítat ty výměny. Tak, jo, teďka teda bohužel nám nevychází nějaký jako odtahy nebo tak něco asi, že bychom tady začali útočit. Nebo třeba nějaký takový tah. No, my můžeme třeba se pokusit to připravit, no, tahem dáma E5. Jednak teda napadáme pěšce tady po druhý a pak případně tady bychom mohli vytvořit baterii na mat a případně pak samozřejmě tady hrozit už na ty dva střelce. Jo, jakmile jsou nějaké figurky v jedné linii, co jsou třeba tady ty střelci, tak může se někdy stát, že můžeme na ně útočit. Tak. Jo, tak jasně, třeba tady na B7, jo, je třeba jednak rozehrá a jednak tady ano, že to B6, B7, na B7 ten střelec překáží a překáží s tím ohledem, že na B6 vysel ten pěšec, tak to jenom bych se vrátil k tomu komentáři. Tak, dáma E5, tak jo, ten bílej samozřejmě má teďka nějaký čas, co s tím dělat. No, může tady hrát třeba C4 a ta dáma zase musí někam jako cestovat. No, jestli třeba dáma H5, protože zatím si nemůže dovolit jít tím střelcem dopředu, protože tam je vlastně vazba. Tak to je jako jedna z možností, ale pořád ten černý má toho pěšce méně. Tak podíváme se ještě na jinou možnost, kdyby teda nešel E5 a mohl by třeba jako rovnou, že to sebrat tady, jestli by nám to k něčemu bylo. Tak, protože když to tak, když to sebere dámou, no, tak my tady máme asi nějakou možnost teda dáma E5, no, s tím, že teda tady hrozíme. On teda jedině, co s tím může dělat, je věž C3.
aby si to nějakým způsobem vykryl, ale my zase můžeme dobírat teda aspoň to pěšák. No, tady teda ten bílej to může sice brát i případně pěšcem, zase kvůli tomu, kdyby jako chtěl pak tady pořád ještě tlačit ty figury na to B6, jo, což jako může někdy hrát roli, že se má tady případně otevřený ten sloupec, jo, ale ty pěšci se samozřejmě znehodnotí. Tak. A teda ještě mimo tady ty hlavní varianty, co tady jsou, to braní všechno, tak ještě tady v ten moment je tady taková zajímavá možnost, takový mezitah, tak jako není samozřejmě jednoduchý vidět, a to je tak střel D6, no, což samozřejmě hrozí tady na nějaký útok. A jo, hned tady je důležitá věc, že odkud ten střel přišel, a to sice začal uvolňovat tady to Ečko, jo, ten sloupec, a potom braní už to může být zajímavější, protože hned tam ta věž bude otravovat ty střelce a může tam hrozit nějaký braní. Tedy to je dost zásadní moment. Tady ten mezitah, tak ten černý to musí nějak, ten bílej to musí řešit, buď to G3 nebo H3. No, tady v tom případě teda zvolil tah H3. Pravda, že tady jako oslabuje víc ty černý pole, nicméně zase to G3 tam taky jako je to svým způsobem oslabení, že v každém případě. Tak, tady teda teďka je aktuální Eber D5, no a už visí ten střelec. Takže teďka právě jsme jakoby získali ten čas, v každém případě na to, že nemá ten bílej čas, samozřejmě, když by se bral jezdcem, tak ještě vyměním. A potom tady, tak, můžu se podívat. Tak, kdyby to vzal takhle jezdcem, tak my teda můžeme sebrat, že? A tady na braní potom my můžeme, by asi mělo vycházet zase odlákání dámy. No. Je to samozřejmě spojený docela hodně taktiky, samozřejmě ta pozice se otvírá, tím tahem D5 otvírají se všechny možné dráhy a linie. Takže tak, máme H3 a tady teda ten bílej, když tady uskočí nebo uteče s tím střelcem, tak teďka samozřejmě máme čas nějakým způsobem to řešit, případně i jako vzít, ale pardon, tak, skočila. Tak, takže ale to bychom zase rozehráli, bohužel, nebo nechceme, že jo, pomáhat tomu bílému rozehrávat ty figurky. Tak tady je taková jako zajímavost, je tady tak D4, který zase vypadá jako dost podivně s tím, že prostě ten bílej si to může normálně jako sebrat a je zase tím střelcem uprostřed, ještě nám tady hrozí na B6. Tak, nicméně, tady je takový tah, jezdec H5 a hrozí střelec G3. No, po tahu král H1 je tam jezdec G3, pak s nějakým odtažným šachem a tady zkrátka, no, tady s útokem, který se sice jakoby nezdál na první pohled nějak kritický, ale taky tam právě hrozí. No, tak, když zase ten střelec se vrátí na F2, aby to tam nebylo, tak ten jezdec může jít na F4. Jo, ty varianty jako jsou komplikované, není to úplně jako jednoduché, jak by to dál bylo. Jenom teda samozřejmě teďka to vypadá, že to H3 tam dělá tu neplechu, a když by zahrál, to bude poslední věc, teda na co se mrknem, aby jsem úplně nepřetahoval a neokrádal o další večerní program Filipa. Tak, po tahu G3, tady teda samozřejmě nabízí se, no, jak jsou tady ty figurky takhle namířený, že můžeme obětovat. A při nejhorším, že tam má ten bílej remízu, černý samozřejmě teďka diktuje a může si volit, jestli chce hned zakončit remízou, anebo jestli by se snažil o něco víc, a on se jako může snažit o něco víc, protože že jo, má poměrně snadný tady přístup další figury, a to je ta věž, která teďka se otevírá a samozřejmě otevírá se i dál na tom E-sloupci, nejenom pro ten převod té věže samotný po páté řadě.
No a co jako dál, když ten bílej normálně jako sebere, nebo co tady má jako dělat? Těžko tady může bránit tomu postupu, může teda se snažit tady nějakým způsobem převádět. Možná, jestli tam může nějakým způsobem bránit postupu přes ty věže, ale tady zase přece jenom oni tady můžou i ty jezdci se tady dostávat do hry, možná i nějakým způsobem tady obytovat. Takže po klasickém tady dobrání, že jo, tak přichází ten převod z té věže, který je dost fatální a hrozí tam jen těžko odvratitelný mat. No, když teda on by to sebral jezdcem třeba, aby to pokryl nějakým způsobem a řešil to, tak samozřejmě můžeme vyměnit a tady to vychází stejně. No. Ještě můžu dát F4 s tím, že to jako vykraju to všechno, jenže tady je jedna teda možnost braní, už ji teda na E3 věží, anebo ještě zapojit poslední figuru, která se může dostat do hry. A to je, tak teďka nevím jenom, na co to bylo, na ten program, jo, takhle program večerní, aha. Tak já už jsem teďka myslel se šachově na nějaký šachový program. Tak tím lépe, teda jsem rád, že úplně nezdržuju, ale zase to bychom mohli tady ty varianty probírat fakt jako taky dlouho. A tady třeba je nějaké ilustrativní mat za věž H5. No, tady teda ty linie. Tak jsem zvolil špatné tlačítko, abych označil. Tak, no, tady ty linie, a co všechno ty políčka, tady ty figurky ohrožují. Takže tady jednak teda vazba a tady ty tři figurky, zkrátka tady proti těm, dejme tomu, když budeme počítat ještě tu věž jako obranou, když tady chrání toho střelce, tak tady zkrátka je to málo. Ten pěšcový kryt tady byl zlikvidovaný, tady to obětí. A tady teda je takový vlastně tady z té sicilské z toho zahájení, tak tady ten moment, nebo pokud samozřejmě to někdo hraje, tak by to měl znát. Pokud to někdo nehraje, tak je to samozřejmě těžké tady z toho musel nějak zorientovat. To je tam samozřejmě to ten krátký čas, to není jako plně možný, když ta pozice je nová, všechno všem se tady jakoby probrat a tady nějaký ten manévr, no, ty varianty, tady všechno počítat. No, ale zkrátka dávat si pozor na takové tahy, zvlášť těma pěšcema třeba někde v centru, protože když hrajeme v centru, tak je třeba se tomu věnovat. Tak tam máme nějaký křídelní útok nebo nějaký plány, tak vždycky v tom centru je to zásadní, pokud tam dojde k nějakému takovému úderu pěšcem, kdy se tam to všechno bortí a mění se ta pozice a mění se figurky, otevírají se ty linie. A zkrátka to zase souvisí s tou aktivitou těch figurek, jako ostatně prakticky skoro všechno, že? Tak. Takže tím pádem asi jsme uzavřeli i tady ten příklad. A tady je teda jako jinak rozvětvený, ale by jsme tady pak byli skoro do půlnoci. Tak já se jenom zeptám takhle na závěr, než to úplně utneme, končíme dneska, tak jestli máš případně Filipe nějaký dotaz, nebo k čemu, jestli nějaké nejasnosti, k čemu se takhle vrátit, nebo jestli něco ještě, co by si se chtěl zeptat, jestli nějaký zkrátka dotaz, nebo případně i připomínka, no, pokud by si chtěl třeba příště víc, jako třeba víc příkladů, nebo víc času na přemýšlení, nebo tak něco, abych si to vzal pak k srdci a případně, když bude na pořadu dne další přednáška, co bych měl, tak abych to mohl případně zlepšit. Takže to klidně ještě můžeš říct, napsat, a pokud nebudeš mít nic na srdci, nějakou připomínku, dotaz, tak to bude pro dnešek všechno. Takže tím pádem teda samozřejmě můžeš ještě napsat, já teda jenom tady ukončím ten hovor
a to nahrávání, takže pokud budeš mít ještě nějakou připomínku, tak to klidně můžeš napsat. Tak jinak teda přeji pěkný klidný večer a to je teda dnešní přednášky všechno.